Eter. To je makačka. Už se potím. Kolik máš tepu? No, 180. Mám tak... Nahoře budu mít maximálku. Tady jsou všude trailíky. Tady no, však tady jsme jeli ty závody. Jako luxus. Fakt luxus nad všechny luxusy. Ještě napadlo? Místo toho... Tam hodně zpomaluje, dívej. Stresuj mě. Ty mě stresuješ. Jo, tady dívej, tady je rovnou bufet. Je, tak to je dobrý. A však ty jsi tady zase poprvé, že? Ten já si nepamatuju, jak to bylo. Dobrý den. Dobrý den. No. Dobrý den. Který pravděpodobně půjde do žlutého trikotu. Druhý v průběžném pořadí by měl být Australan. A třetí místo, vynikající třetí místo průběžného pořadí by mělo být pro Matyase Vacka, který dnes tady úplně až na dno na čtvrtém místě, pokud jste ho viděli po dojetí sedět u zábran, tak bylo vidět, že se vydal opravdu ze všeho, že se chtěl tady ukázat, vždycky o tom mluvil během závodu, dařilo se mu v časovce, kterou vyhrál a dnes, byť to není bedna, tak myslím si, že čtvrté místo je něco úžasného. Klobouček i před Karlem Vackem, který dojel šestý a který mu vlastně jistil neustále záda, pomáhal mu i v té skupince, která se pak trhala na začátku toho peletonu a pomohl mu k tomu skvělému výsledku. Teď už nezbývá, než dobře zregenerovat.